Pane Křetínský, jeden mobil bych prosil. Tak je to skvělý, dobojovali jsme to, vyhráli jsme 3-0, je to skvělý výsledek a určitě jsme to odmakali na 100%, takže jako skvělý, kompaktní a za to jsem moc ráda. Já bych se zhodnotil všechno, co jsme doteraz podstupili, že to byla zase tvrdá práce, kterou děvčata dneska korunovali a za týždeň nás čaká ještě jeden důležitý zápas, aby to chceme dotáhnout do úspěšného konca a prostě být prvý a vrátit ten pohár za vítězstvo ligy tam, kam patří a na Spartu. Ve čtvrtém derby sezóny šlo tradičně o hodně a na Strahově se lépe dařilo Spartě, která vyhrála 3-0. Slovácko v neděli překvapivě nestačilo na městském stadionu Miroslava Valenty v Uherském Hradišti na Plzeň. Dukla zvítězila v důležitém utkání o záchranu v Hradci a Liberec si poradil s Lokomotivou. Sparta se dostala do čela tabulky a v posledním kole míří do Plzně. Dalším zachráněným týmem je Dukla, o sestupujícím celku se rozhodne v sobotu ve vzájemném duelu brněnské Lokomotivy s Hradcem Králové.